Tak jo, jdeme z dalšího videjka. Dneska tady máme Wormod, operaci Spearhead. Shit, oh shit. Přidali tady vlastně Wormody a první mapa Wormod se jmenuje Spearhead, operace Spearhead. Oh shit. Jak jste si mohli všimnout, tak je to mapa z Modern Warfare 2019, tahleta. Ta první část, na které jsme teď. To je mapa z Modern Warfare 2019, no, co si pamatuju. Aha, oni vzali tu první. Můžu buildit jak v Legu, tyjo. Let's go. Postaveno. Oni to akorát zabrali, no, takže musíme feedback. Jak jsem tam knifenul a fakt. Tohle mapa z klasické prvního Modern Warfareu. Modern Warfare 4. OG budou znát. Ajajajajaj. What? Aha. A tady za náma je taky mapa Modern Warfare 4. Buildím to jak ve Fortniteu. Epic. A tady to nemůžeme projít, tady se předtím dalo procházet. Teď už to nejde. Už nás zahnali do podzemí. Jako tady ta kamufláž, ale sick. Zajímavé, doufám, že budu přijat víc těch war modů. To mě baví. Tak náš tým to ale fakt i nedefendí, no, to je problém trošičku. On je ještě vpravo. Prosím? Zničili nám raketu. No. Teď watch, jak to nepušne ani. No, to máme. Tady v tomhle modu jsem si až teď všiml, že nejsou skoro striky vlastně. Fuck jo. Ale sám to neobráním, no. No pojďme. Jak mi fuklo. Kde je? On tam leží. On tam leží, on to ani nejbe. Jo, tahle mapa na push je mnohem lepší než na defense. Mnohem lepší.
Jak to prostě čupí ještě prostě na poslední chvíli. Jdeme dolů do dolu. Zas tam čupělo. Tak žiju, nechápu. Ty popapy, jak jsou nahlas, vždycky toho leknu. Teď to defenděte naši, už udělám všechnu práci. Prosím. A mohli by jako naši chodit na ten point? Ježiš, jsou pepegači ti naši. Nesíháme. Jdi. Teď. Se na to rozhodli ti naši, jo? Co to dali na overtime? Dobrá, no. 69 kilů. Tichichi. Tak to je dobrá, no. Pip. Bum. Easy win. Ten náš měl 16:50. Please. Tak jo, to by byl warm mode. Tohle videjka všechno. Pokud jste to nový, like, odběr, komentář. Všechno mi to pomůže strašně. Děkuju moc za podporu. A uvidíme se u dalšího. See ya.